Takže čaute lidi, já jsem Vizard.cz z kanálu Vizard Studio a jsem tady s... Hej, kámo, kamera. Co? Nechej mě zpátky, no. No, dobré. Takže s Vizardem a máme tady pro vás random videjko a doufám, že se vám to bude líbit a takže zatím čau. Takže jsme tady v našem ukrytu a jsem tady s Vizardem a sledujeme tam toho rebela. Je velice nenápadný a za to my vlastně také, ale on se k nám blíží. Budeme doufat, že si nás nevšimnou. Všimnu! Rebel! Tady jsme bezpeční. Rebel útočí! Rebel! Kde je ten rebel? Kde je? Už ho vidíme. Je v dozoru. Pak. Nesmí nás vidět. Nesmí nás vidět. Pravděpodobně si jde jenom pro sváču. To ještě nic neznamená. Ale jde směrem k nám. Jde směrem k nám. Zdrej! Dělej vizo! 1049. Takže přemístili jsme se sem do lesa a asi si nás přestává všímat. Naštěstí. Ale Radši si vezmu palejčky. A vada kedavra! Vedle. Zkusíme zvednout tu zatáku. Kladu a hodit to po ní. Takže sehnali jsme si nějaké paličky, aby nás mělo tím ochránit a pokusíme to chytit. Aha, tam je tam. Nevím, jestli ho vidíte, ale my ho vidíme. Ne, utíkal! Máme ho! Rebel byl skolen! Takže povedlo se nám chytit rebela, pardon. A tady teda v zajetí, to se odsud nemůže ani hnout. Toto bylo naše random video ze srandy a protože se vám to líbilo, dejte like, po případě odběr, jestli chcete podpořit naši tvorbu a zatím čau. Takže já jsem Vizard a už se s váma loučím. Viza si tam ještě vyřizuje účty s rebelem a já se s vámi loučím, takže nazdar.